spadnout! Grady, skryj pravo! Skoče! Co jsi viděl, Boyde? Velesa, rozstřílej ty zmetky! Vidíš to, Grady? Nevidím nic, co tam je? Jestli je uvidíš, tak je postřílej! Nevidím nic! Sergio! Normane! Ty čuráku! Proč jsi nestřílel? Byl to ještě kluk, promiňte. Je mi to líto, pane. Vidíš, co dokáže kluk? Dívej se! Za to můžeš ty. Ty za to, kurva, můžeš. Příštího ozbrojeného Němce rozstřílíš na mraky. Klidně, ať je to mimino s jídelním nožem v jedné ruce a maminým cestem. Rozkaz, seržante!